Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa. Tentokrát to bude komentovaný replay s desítkovým super těžkým kolektorem vk 9001 p byl VKPčkem. S tímhle tankem přímo video na kanále nemám, respektive mám, ale je to záznam streamu s tímhle tím tankem. Jinak mě tenhle ten stroj se bohužel moc nedaří, ačkoliv je brutálně OP. Proč OP si ukážeme přesně v této bitvě. Ale já nějak prostě mi nesedl ten, ten playstyle a neměl jsem žádnou dobrou bitvu. A 97. bitva uh, byla právě tato. A tadyhle, po této bitvě si fakt pokládám otázku, jestli tohleto se nedá opravdu brát za nejlíp opancerovaný tank ve hře. Protože v určitých situacích to rozhodně je nejlíp opancerovaný tank ve hře. Taky si vysvětlíme, proč. Uh, máme teda máme teda důhovou mapu, jak já rád říkám. No a tadyhle se není úplně strašně moc jako na výběr, kam s hevinou jet. Důležitá věc, tenhle ten stroj má 10 stupňů deprese přes bok, když to dělo ohnete přesně takhle, tak takhle má 10 stupňů deprese. Přes ten předek ne, protože se to dělo potká prostě s tou korbou. Takže musíte přes bok. No a na této mapě je tady jedna taková krásná pozička, to přesně tady ten dělík. 12. <laughs> a tam jsem teda teďka úplně nemůžu dostat, jinak tady, jo, já si zapnu přesnost a uh, dám proč je tu za nula do pásu. Takže to nebylo úplně fajn a vidíme tady, že z toho, z té nepřátelské strany, tady toho nájezdu, nebo toho kopečku, tak je nějaký raketáček. Tak, tak, takže na to se tak musím dávat pozor, protože uh, mě může hovnit z vrchu a to já rozhodně nechci. Dal jsem mu ránu, najíždí na mě prase, ale teďka je čas si říct něco o tom armoru trošku. Ten tank, jak má věž vzadu, tak je úplně jak dělaný na sidescrapování. Má Máte silný boky, to znamená, že vy fakt můžete sidescrapovat. Nemáte tady žádný spot, jako má třeba VKKčko tady, že jo, tu tolíčko. Takže vy se prostě takhle nějak třeba postavíte za ruch baráku a v podstatě nic vás fakt nemůže probít. Když máte třeba nějakou hevinu, napadá mě krán, který má 374 pene, tak když padne penerol, tak s takhle vysokou penetrací má šanci probít ten tank sem, vedle děla, případně, uh, případně kopulku. Vrchní plát je fakt dá se říct neprobitelný, pokud uh, nestojí ten přímo jako nad tím VKčkem a nemáte nějakou šílenou pene. Uh, takže takhle čelně neprobitelný, ta vana, ta vana jde probít, ta vana je samozřejmě weak spot, ale taky trolí a je pod docela zajímavým úhlem, když stojíte jako rovně, takže i ta vana může bouncovat, uh, nevýhoda je, za, výhoda a zároveň nevýhoda v jednom, že hrát v této pozici, tím, že máte věž vzadu, tak je sice super, že přes ty boky můžu využívat 10 stupňů gun deprese. Tady vidíte, že mě bouncnul Uh, asi do pásu, nevidím nikde ten bounce. Tak sice tady můžu díky dí, uh, hrát, hrát uh, na tu depresi, přes ty boky, ale tím jak mám věž vzadu, tak vždycky musím ukázat hrozně moc, a tady to bylo, byla přesně ukázka, já jsem musel vyjet až moc na to prase, ta sedmice mi poslala pravděpodobně někam jako do vany ne, nebo přes pás, a uh, ta raketa mě probila ještě. Nejinak jinak, tak ta sedmice mě probila sem ty té věže. Jo, no mělo docela kliku. A raketa. Takže jsem tady hnedka jako nakoupil nepříjemně. Stratil uh, ztratil jsem v podstatě 1000 HPček. Což uh, není úplně, to není úplně fajn. Naštěstí tenhle stroj má hodně HP, má ještě uh, ty provize, ty písky, ty tyhle s pískama, který přidávají HP. Takže s mým setupem 2744 HP. Je docela v pohodě, uh, všem počet se hnedka radikálně snížil, protože raketový hoven se rozhodl, že mě bude nerfit a já si nemůžu udělat vůbec nic aktuálně. Takže teďka jsem v situaci, kdy na mě jede je 7 a tady jsem přesně v té pozici, o které jsem mluvil. Uh, já tu mám prostě sidescrap. je mm, sedma má malou pene. Tady ten spodek by mi probíhal blbě, on mi střílel kam, kam si do boku. A přesně takhle se teď já budu snažit hrát. Za tím kamenem. Zatím kamenem uh, sidescrapovat a pokusím se vydržet co nejdíl, protože to s naším týmem nevypadá vůbec dobře, jejich prase teda tady úplně nesmyslně píklo. Zabilo sice tu IS-4, ale naše dítě Star ho vyřešila. Opět, stojím bokem, uh, je 7 si myslela, že mě probije do side-scrapu, to ale takhle jako nefunguje. A přijel mi teda Alien tady na pomoc a jdem si sezekat tu IS-7. E e opět se k němu natáčím bokem, nemá, nemá šanci, střílí APčka. Uh, e takže tadyhle se jim chtěl dát ránu tý sedmice, se ovšem naše Dead tady pomohla značně, už má tři kily poklikal to tu docela pěkně. A tady se teďka stane taková nepříjemná věc, jo, Hle, Koukejte na to Aliena. Uh, a, koukejte tady na ten kopeček. Já se za chvilku přepnu do sniper módu a půjdu si pro to Hčko do zadku E5. Co se stalo právě teď? A já si říkám, proč nemůžu jet? A já, jak jsem najel tady na ten kopeček, tak ten alien prostě vyjel pode mě a já jsem na to aliena najel. Což byla moje chyba a docela to zkomplikovalo tu bitvu, protože alien tady najednou prostě začal dostávat rány. Já jsem se hrozně zpomalil, nedal jsem tu ránu té 5, jak jsem chtěl. A tady ještě mě potopila elevace toho díla, protože má jenom 10 stupňů, takže jsem nebyl schopný zabít toho Emila. Takže enemy tým srovnal na 3-3. Já teda tady si půjdu pro ránu do rakety, protože raketňák je nebezpečný, tak se budu snažit ho znerfit co nejdřív. Uh, umřel nám teda ten alien. A v tenhle moment umře i ta Death Star. -a. a bude to 1v3. Bude to 1v3 na chviličku. Na vteřinku. Ale bylo to 1v3. Takže v tenhle ten moment, já jsem zabil to Emila. Mám 3500 damage. 2950 na cinkánu, což je hodně pěkný číslo. A mám proti sobě raketu na ránu a full HP 5 s tím, že já mám 13 HPček. A v tuhle chvíli jsem si říkal, ty pitle, mm, mm, to asi jako tady si zkusím dát ještě ránu dvě a, a, a pak prostě jako hrdě umřu. Ale snažím se. Raketák tady uh, posral raketu. Píkla mě je pětka, probil mě, asi nejspíš střílel hít a vany, takže to prostě probil. Já jsem tu ránu vrátil, ale raketák podle mě trošku podcenil ten reload. Protože ten tak nabíjí nabí 10,6 a když máte málo HP, tak pak uvidíte, když máte zoufalství aktivní. Tak 9,9. A opět, budu tady hrát prostě scrab. já jsem teda teďka to nestih, ale budu se tady o ten kamen snažit hrát scrab, aby mě střílel do boku a aby to požíral ty boky. Tady jsem E5 zredukoval už o 900 HPček. A Uh, naše naše krasíza nekončí. Uh, další výhodou tohohle tanku uh, blbě se mu dává damage přes kolečko. Nebo respektive musíte, musí to být fakt, fakt jako na kolmo. Fakt jako na kolmo. Tady pod tím úhlem mě trefil nějak třeba takhle někam sem, kde mám ten kurzor té myši a to prostě damage nedá. Takže a byl to heat, Takže mě trekl, ale bez damage, což mi dovolilo prostě mu dát, nebo tu ránu jsem mu dal stejně, ale dal mi to ještě nějaký čas. Opět tady bounce nul heat, Uh, dávám ránu, bouncnu opět do boku. No a teďka mi dá nepříjemný hít, když zajíždím, a to je opět, jak jsme se bavili a nevěříme toho tanku, jak je dlouhý, tak dovany. Je v tenhle moment, já mám 95 HP. Já už jsem byl trošku, trošku rozklepaný, takže tadyhle jsem úplně myskliknul, uh, vystřelil jsem omylem, takže. A naštěstí mě ta epitka znova bouncela. A teďka to je prostě kdo z koho. Uh, já jsem na ránu týpek na dvě. Uh, já mu dám tu ránu a treknu ho a snažím se prostě úhlovat. Snažím se úhlovat proti němu tak, aby mě ideálně trefil do pásu, což se povedlo. A teď vím, že mám ještě nějakých pět vteřin na to si tu ránu pojistit. takže jsem si dojel na close. Mohl jsem klidně ještě tu malinkou vteřinku počkat, nabít si tu přesnost, ale na to jsem tu chvíli nepomyslel. Uh, to si dorážím, to je pětku, vyhrávám 1v3 situaci. Uh, 6386 damage a 4700 plus nabouncováno. Uh, já si tak nějak jako nedokážu představit, s jakým jiným tankem ve hře bych to takhle neskutečně uhrál na armor. Já si myslím, že takový tank jako není. A, a to fakt jako asi... Asi opravdu dokážu říct, že pokud nepočítám třeba úplně krana, protože kran nebo... Ar Ar Armor Krana funguje na úplně jiném principu, tak tohleto VKčko má jeden z nejlepších, nejli nejlepší pancíř ve hře. Protože se s ním dá nejlíp operovat, uh, je to strašně univerzální, dá se s tím hrát Haldown, protože to má šíleně silnou věž, Sidescrap, protože to má šíleně silný boky. Nevím, co víc k tomu říct, ale ta bitva byla, myslím, demonstrací toho, jak je ten stroj silný, víc než dost. Uh, takže Mko Válečník, High Calib ne, Válečník ne, Mko High Calib uh, Steel Wall, Kolobanov, mm, ta desára, to je trochu pomohla, těžko říct, že kdyby, těžko říct, kdyby ten týpek nehrál, jestli bych třeba ještě z toho něco vytřískal, o tom je už asi úplně marn polemizovat, uh, ten tým zbytek zbyt moc nezahrál, efektivita střelby 18, 17, 16, jenom dvě rány nějak zalítly někam tam, kam neměli, takže to se docela dalo. Vtipný je tohleto, 17 obdržených zásahů, 13 průstřelů, ale do toho se počítají i detreky. Takže reálně jsem bouncnul třeba 8-9 nábojů. Pokud se někomu chce, tak může si to video projet a ty bounce spočítat a napsat do komentáře potom na vám pak na to srdíčko. <hý> takže tak, tím, že to je kolektorský tank, tak vydělává takže 164 tisíc hrubýho, a skoro 100 čistýho. Myslím, myslím, že Uh, velmi v pořádku bitva. Uh, takže já doufám, že se vám tahle ta hra líbila. Uh, konečně teda máme i nějaký replay s VKPčkem, mm. Pokud teda se vám bitva líbila, rozhodně můžete ohodnotit lajkem. Uh, nezapomeňte, nezapomeňte odebírat tenhle kanál, ať vám neuniknou další videa. V popisu tohoto videa je odkaz na můj Twitch kanál, kde teďka pravidelně streamuju, a jelikož zítra 22. ve čtvrtek. Máme lockdown číslo dvě, tak budeme tak nějak všichni doma, tak pokud, nebude, pokud nebudete mít co dělat, tak uh, fakt budu teďka často streamovat, tak budu moc rád, když, uh, když dorazíte na stream. Takže smash that follow button. Tak jo, to je ode mě všechno, vidíme se u nějakého dalšího videa nebo streamu a zatím se majte.